Krojanty 1939. Mýtus o Polácích útočících na tanky. Druhá světová válka je dodnes plná tak nějak platných mýtů. Ačkoliv byly několikrát po těžkém úsilí historiků vyvráceny, znovu a znovu vynořují se s překvapivě silnou měrou svých zastánců. Ale je to spíš tím, že plno lidí je líných hledat fakty nebo skutečnosti a raději. Pohodlněji věří pohádkám. Je to totiž jednodušší než vlastní hledání informací. A tak útok polských husarů proti německým tankům dál žije svým vlastním životem. Kapitola 1. Bitva o Tucholský les. Německý vpád do Polska počínající 1. září 1939 je v nejširší rovině poněkud ploše líčen jako jednotný, nezastavitelný a předem rozhodnutý akt agrese německé říše, později Sovětského svazu proti nepřipravenému a slabému polskému nepříteli. Možná to bude určitý přežívající relikt Goebbelsovy propagandy. Pravda je však taková, že boj německých jednotek v Polsku nebyl zdaleka tak snadným a nebyl zcela jasně rozhodnut už v prvních dnech. Poláci se nejméně několikrát pokoušeli většími nebo menšími ofenzivami německý nástup zastavovat. A nepřátelská agrese stejně tak několikrát narazila na opravdu tuhý odpor, jenž se nedařilo zlomit i během dalších dnů. Žel vlivem zaostalosti modernizačních procesů v polském vojsku neměli tyto snahy naději zvrátit boj a už vůbec ne střed s německým a později sovětským agresorem. Ve 4 hodiny 45 ráno ostřeluje německý křižník Šlesvik Holstein Poláky drženou pozici na ostrově Westerplatte. Zároveň se v rámci operačního plánu přes společnou hranici převaluje dohromady pět německých armád. Čtvrtá, 8. 10. a 14. z území německé říše. Třetí armáda útočí z německé exklávy východního pruska. My se proto nyní přesuneme do oblasti takzvaného polského koridoru, území oddělujícího část svobodného města Danzig dnes Gdaňsk v polské republice od vlastní rozlohy německé říše. Toto jablko sváru mezi Polskem a Německem bylo příkladem přesně toho špatného míru po velké válce. Poražené německé císařství muselo Polsku odstoupit přibližně 60 až 90 kilometrů široký pás země, dříve německý, nyní nárokovaný Polskem, který by polské straně umožnil právě onen kýžený přístup k moři. Tím bylo odděleno nejen východní Prusko, stávající se, jak už jsme řekli, německou exklávou, ale též současně i svobodné město Danzig. To sice bylo většinově doopravdy německé, nicméně Poláci v něm udržují některé své objekty, vojenskou základnu a vůbec mělo ve městě specifická práva existence horkého polského koridoru, stala se pak Hitlerovým vítaným cílem protipolských výpadů a v podstatě vytvořila jednu z dlouhých záminek pro vojenský atak na východního souseda. Jenže právě v průběhu tohoto území rozjistňuje v předvečer německého vpádu polské vojsko jednu ze svých devíti armád aktivovaných v rámci tzv. obraného plánu Západ, Šlo o armádu Pomořany a jejím velitelem byl do 18. září 1939 divizní generál Vladislav Bortnovsky. Jejím cílem bylo právě bránit terén při průniku německých sil 4. armády generálpolkovníka Günthera von Klugeho. Dějištěm příští čtyřdenní bitvy se tak stal velmi rozlehlý, v zásadě dobře bránitelný prostor Tucholského lesa. Bitva se od začátku vyvíjela se střídavými úspěchy, výhody totiž ležely na polské straně. Hustý, zalesněný terén znemožňoval postup německých obrněnců, náležících 19. sboru generálporučíka Heinze Guderiana a pěšákům 2. sboru generála Adolfa Strause. Jenže Poláci nedokázali výhody obrátit ve svůj prospěch. Ačkoliv se bránili nepochybně statečně, agresor dokázal vnést do jejich řad dílem několika málo dnů docela velký zmatek. Nedostatečná úroveň spojení zapříčinila nemožnost koordinování obrany a defenziva nikdy nebyla homogenní. Na bojiště také nedorazily všechny polské jednotky a německý agresor postupně, sice v těžších bojích a postupující mnohem pomaleji, dokázal Poláky už docela snadno porážet. Nejméně jednou vznikl v Bortnovského štábu plán na protiútok. Když už byly všechny rozkazy vytvořeny, vázlo ale spojení a pokud útok vůbec kde začal, obrátil se do rychlé porážky vlivem nekomunikace jednotlivých formací. Jestliže Poláci skutečně dosáhli v době bitvy o Tucholský les některých vítězství, nedostali šanci je proměňovat ve dlouhodobé úspěchy. Střed byl navíc od 3. září prakticky prohraný a Němci jednotlivé polské oddíly dokázali obklíčit a posléze zničit. Další dva dny v podstatě věnovali se dohašování jednotlivých ohnisek odporu. Kapitola 2. Střed u obce Krojanty Zmiňovaná vesnička leží dnes na severozápadě Polské republiky, je součástí Pomorského vojvodství a leží tak asi 97 km od předměstí Daňsku. V roce 1939 však ocitala se právě těsně za hranicí poloautonomního města Danzig a na dohled jejich domů došlo k události, která právě stala se přinejmenším velmi matoucím příběhem, dávající základ mýtu o útocích polské kavalerie proti tankům, šavlemi a píkami. Přitom to celé bylo ale úplně jinak. Útok polského jízdního oddílu v prostoru Krojant byl reakcí na postup elementů dvou německých oddílů. Podobití menšího města Chojnice, eliminaci polského odporu kolem Gronova a s postupem německých formací na Pavlovo, centrem příštích střetů, stala se právě obec Krojanty. Na ní v široké linii postupovaly části 76. pěšího pluku pod velením plukovníka Hanse Golnika a část 20. motorizované divize generál plukovníka Maurice von Victorina. Dle informací některých pramenů mohlo v okolí Krojant operovat přibližně 800 kusů obrněných vozidel. Došlo však zřejmě k drobnému zmatku a část německé obrněné síly odpojila se a pokračovala trošku jiným směrem. To nebylo nic neobvyklého, určité komunikační šumy a zmatky provázely celé trvání polské kampaně od svého počátku až do konce. 1. září se polská obrana v prostoru začínala hroutit a velení tak vysílá dvě eskadrony 18. pluku pomořanských hulánů k podpoře ústupu a chvilkovému zdržení německých jednotek, nežli zbylé jednotky prostor opustí. Tak asi kolem 19. hodiny spatřila část jedné z eskadron německé vojáky odpočívající u pravého okraje náspu železniční trati na linii Chojnice Čersk. A podle zběžného průzkumu nešlo o nijak velikou skupinku. Němci prostě odpočívali po prvním dnu války netušít, že na ně číhá nepřítel prakticky na dohled. Možná měli za to, že protivník celou oblast už úspěšně opustil, to totiž úplně nevíme. Velitel pluku Kazimír Maštaleř nařídil veliteli první eskadrony Eugeniušovi Švěščakovi využít momentu překvapení. Jezdecká jednotka sformovala se záhy a vyrazila ke klasické kavaleristické steči, kterou polská kavalerie, co by elitní formace vojska perfektně cvičila a velmi dobře ovládala. Do útoku vyrazilo tedy 250 jezdců vybavených píkami, šavlemi a v záloze zbyly další dvě formace posílené ještě o velmi lehké tančíky TKS nebo TK3. Nájezd do široka roztaženého jezdeckého útoku musel být skutečně úspěšný. Němci, doslova paralizováni šokem, nachytaní tak říkají s kalhotami spuštěnými, nezmohli se na odpor a prchali do všech směrů, neschopni se skonzolidovat a organizovat obranu nebo vůbec zmoci se na jakýkoliv odpor. Dosud mohli poluští huláni tedy slavit úspěch, ale opravdu si jej nemohli vychutnat zcela a dositosti, ani jej vůbec nějak oslavit. Na bojišti se totiž objevilo několik kolových pancéřových vozů německé armády. Postupovali do oblasti jednou z lesních cest a dle určitých pramenů tady totiž ale vůbec neměly být. Zřejmě šlo o nějakou ztracenou průzkumnou četu náležící 20. motorizované divizi. Zdroje typologie vozidel přesněji nedefinují, pokud ale šlo opravdu o průzkumná vozidla, Zcela jistě mohlo jít o SDKFZ 222 nebo 221, či SDKFZ 232 zechcrat. Později popis totiž informuje o zběsilé, nemířené palbě do hulánů vedené z 20 mm kanónů a kulometů. Jak víme, SDKFZ 222 takové zbraně opravdu nesly a SDKFZ 232 byly vyzbrojeny kulomety v otočných věžičkách. Zásah německých pancéřáků ale uchránil jejich spolubojovníky od další vojenské potupy, neboť ztráty polských jezdců i německých pěšáků byly, no to vlastně totiž přesně nevíme. Jednotlivé zdroje jsou velmi disproporční, zatímco nepřekvapivě polské hovoří o zdecimování celého druhého praporu 76. pěší divize Wehrmachtu, mimo polské zdroje jsou poněkud střídnější. Pokud padlo kolem 12 Němců a přibližně 50 hulánů, potom budou právě tyto odhady asi mnohem uvěřitelnější. Výpad i útok na německou jednotku a zjevení se kolových průzkumníků byly obrovsky rychlé. Na nějaké velké bojování totiž nebylo moc času a celá ta Šrvátka mohla nabrat nejvýše vyšších jednotek minut. V tomto bleskovém střetu tedy nebylo moc času na nějaké ty velké a složité manévry. Při německém zásahu ale padly oba polští velitelé, jak Maštaleř, tak i Švěščák. Kapitola třetí. Korespondenti v akci. Německá armáda tak nějak vytušila, že z potlačení jezdeckého útoku lze vytěžit propagandistické maximum. Dnešním slovníkem jednalo se o dezinformaci par excellence, a to dokonce tak silnou, až přežívá takřka dodnes. 2. září tedy na bojiště Krojanské bitvy směřuje automobil s několika korespondenty německých armádních, ale i civilních denníků, doprovázených dokonce dvojicí italských reportérů. Zda Němci ještě nějak stihli těla padlých aranžovat nebo zanechat v pozici, kde právě padly zasažení střelami z kulometů německých pancéřáků, není tak úplně jisté, ale zcela určitě k tomu nejspíše možná mohlo dojít. Úkolem novinářů však bylo o minulém střetu mezi hulány a pěšáky zachráněnými zásahem ve stylu Deus Ex Machina důkladně a hluboce poreferovat. Jak? To už bylo tiskovému odboru Wehrmachtu v celku jedno a především bylo nutné ale představit polské jezdce jako zcela a úplně bezhlavě útočící. Je proto docela dobře možné, že za Údajným útokem kavalerie proti tankům stojí samotní Němci. Zpráva se v různé modifikaci dostala do několika listů, ale v zásadě vykreslovala polské jezdce bez hlavy útočící proti ocelové stěně, sekající ní šavlemi ve snaze ji rozetnout. Vytvořené dezinfo pak v podstatě obletlo celý svět, neboť zahraniční korespondenti z jiných listů zprávu bez možnosti hlubšího ověření a bez vyšších potíží přebírají. Na tomto místě lze však pozorovat zajímavý rozpor. Italský reportér Indro Montanelli, píšící pro list Corriere della Sera, polské jezdce glorifikoval a dokonce na několika řádcích potrhl až sebevražednou statečnost, což je pro spojenecký list německé říše při nejmenším pozoru hodné. Němci, zejména novináři píšící pro magazín Die Wehrmacht, mohli přetrhnout se, aby z Poláků udělali blázny, hlupáky a takřka sebevrahy. V tomto případě šlo o armádní periodikum a vojákům bylo prostě potřeba zvedat morálku. Tím spíš, když to přeci jen jeden úspěch mělo. Německá armáda, tedy spíše určitá část důstojnictva, považovala Poláky za krajně neschopné. Úder kavalerie vmetl jí trošku nepříjemný políček a tak trošku schladil její aroganci. Kdyby se to stalo jednou, budiš, ale ono podobných opravdu odvážných útoků polských jezdců bylo víc. A světe div se, žádný nevedl přímo proti tankům, ale o tom si řekneme ještě ve čtvrté kapitole. Oden mýtus o útoku polských hulánů proti německým pancéřům se tak nějak zuby nechty držel i po roce 1945. Nic na tom, že i samotný Heinz Guderian ve svých pamětech vzpomínky generála opakovaně tuto lež popřel a opakovaně proti ní pracoval. Přesto držela se dál. Dokonce našla oficiální místo v učebnicích dějepisu nejen v poválečném Polsku. V různých modifikacích vyprávěla si i mnohem západněji od polské hranice a místo našla i v odbornějších spiscích. Nebylo proto divu, že Němci stvořený krojanský mýtus se hodil i po válečné komunistické vládě. Právě na jeho pozadí snažila se polská, moskevské věrchušce podléhající vláda demonstrovat, jak moc nekompetentní a nevzdělané polské velení bylo a jak moc bylo schopné a ochotné plítvat životy svých vojáků. Ale abychom zachovali ráz objektivity. Nějaký čas po roce 1945 z Londýna ozývají se hlasy, rovněž oviněné krojanským mýtem, že Británie nemohla pomoci Poláků právě proto, protože takto spackaný útok jasně a přímo ukazoval na předpokládanou těžkou polskou nepřipravenost a nepochopení jakékoliv moderní taktiky. Kapitola čtvrtá. Ty další krojanty. Jistě nezůstane pravdou, že polské vojsko opravdu nepatřilo v evropském měřítku mezi ty nejmodernější. Přesně naopak, chyběly zcela moderní a nejnovější technologie. Takřka nedostávalo se velkého počtu moderních tanků, letadel, ba ani výzbroje pěšáků. Navíc chyběly moderní taktické poučky, studium svěžnějšího vedení boje a vůbec tak nějak celkově modernější a Čerstvější pohled na armádu, co by celek. Jenže polská kavalerie patřila v meziválečném období mezi elitu armády a její počty v polském vojsku postihovaly až 10 celkového stavu. Poláci ale proto měli důvod a dominantní postavení jezdectva, co by rychlé mobilní složky, měly počátky v sovětsko-polské válce mezi roky 1919 až 1921. Polské jezdectvo bylo tedy mobilní, rychlou formací vyzbrojenou, pravda, doopravdy šavlemi a píkami. Současně ale jezdci vozili na hřbetech protitankové pušky nebo tažené protitankové kanóny schopné svižného nasazení proti obrněncům protivníka. Některé jezdecké útvary byly též doplňovány o ultralehké tančíky TK nebo vylepšené modifikace TKS. Poláci během zářijové kampani vedené na život a na smrt za obranu své země zautočili na koních proti německému, nakonec i sovětskému vpádu rovnou několikrát. A nikdy nebyly útoky vedené proti ocelovým ulunám německého či spojeneckého sovětského agresora. Polská taktika byla totiž docela chytrou. Jezdci nechávali tanky projet a až poté vrhli se na pěchotu postupující za nimi. Tak se to stalo nejméně 15krát během vpádu obou agresorů. První dva útoky polské jízdy byly provedeny mezi 1. a 2. zářím celky 19. a 11. hulanského pluku. V obou případech způsobily německému agresoru opravdu nemalé ztráty. Podobný jízdní útok byl zahájen 11. září jezdeckým plukem číslo 3, král Jan Soběský III, poblíž Šimanova s úspěšným vyproštěním pěších jednotek z německého oklíčení. Takto bychom ve vyjmenovávání akcí polské kavalerie mohli pokračovat dále, až bychom zjistili, že ani v jednom jediném případě nikdy neútočili jezdci proti oceli německých nebo sovětských tanků. Je to prostě blbost, která se ale s překvapivou měrou drží docela hluboko v lidové paměti. Ale co když je na tom přeci jen něco málo pravdy? Mohli Poláci nějakým způsobem přeci jen tak nějak tušit, že by to s těmi německými tanky mohlo být trochu jinak. V obhajobě Krojanského útoku objevila se myšlenka, že Polsko dobře vědělo, že nepřátelské Německo má smlouvou z Versaj zakázáno stavět plnohodnotné vojenské bojové stroje. Takže třeba si huláni doopravdy mohli myslet, že jde o jakousi návnadu nebo sad imitaci. Poláci odmítali, prý údajně uvěřit tomu, že by Hitler dohodu porušil. A pak. Jim prý nezbývalo nic jiného, než se divit. Což je tedy při nejmenším blbost, protože meziválečné Polsko nejméně od roku 1937 vědělo, že Německo tanky doopravdy staví a možná se je bude chystat použít proti některému z příštích soupeřů. A tím se také dostáváme na konec našeho vyprávění a něco dalšího, ježiš to už je furt dokola, necháme si zase na příště.